Pojedeme do polského Krakova. Tu atmosféru miluji, ale to jídlo mám daleko víc rád samozřejmě. Dáme si mikulášský parní vlak na Osoblažce. A svezeme se prvním youtuberským vlakem. Tohle je úplně totálně originální. Ale vidíš, že někdo je kolem Vánoc a Nového roku nervózní a někdo je v pohodě. My jsme si na tu pohodu uvařili i já kafe. A já svařáček, můj oblíbený. A připravili jsme si 30 minut úžasného vysílání, kdy jedna reportáž bude vánoční, do Krakova, druhá reportáž zasněžená na Osoblažsku a třetí bude trošku akční, taková youtuberská. Co si dáme jako jedničku? Hele, protože jsou ty Vánoce, jsou tam vánoční trhy, já je mám ráda, vy je taky určitě máte rádi. Takže já bych volila Krakov, co ty na to? Jo, můžeme jet? Jedeme. Přátelé, nevím jak vy, ale já miluju Vánoce a vánoční čas a tak jsem se rozhodl, že poprvé v životě pojedu na vánoční trhy do Polska, konkrétně do Krakova. A při té příležitosti, že odzkouším přímé vlakové spojení Českých drah. Krakovské vánoční trhy jsou vyhlášené jako jedny z nejkrásnějších v Evropě a tak se na ně těším jako malej. Ano, mohl jsem jet autem 585 km a strávit tak za volantem i s přestávkami kolem 7 hodin. Ale za prvé jsme pořád o železnici a za druhé, ať si říká kdo chce, co chce. Vlakem je to prostě pohodlnější, jak uvidíte. Pro pořádek je 11. prosince 2017 a nám to z pražského hlavního nádraží jede v 10 hodin a 24 minut. A my jdeme do vagónu, abychom to všechno hezky stihli. Jedeme v pracovní den a tak je ve vlaku dostatek místa. V kombinaci pohodlného dílu původně rakouského vozu BMZ 225 jde o velmi příjemnou jízdu. Protože je ale poledne, hlásí se hlad a tak vyrážíme ve vlaku na oběd. Zařazení pouze bystrovozu do soupravy, která jede tak daleko, nás překvapí. Nedá se říct, že by to bylo zhoršení. V podstatě bystrovozy jsou vozy, které řadíme na linkách jakožto polovinu první třídy, to znamená podle obsazenosti cestujících. Porovnáváme tedy nabídku jídel a je opravdu stejná jako v plnohodnotných restauračních vozech. Také pivo teče, kafe se vaří, doplňkový sortiment je slušný, ale jak je na tom kvalita jídel? Neutrpí tím, že je regenerováno pomocí mikrovln? Tak, já jsem si dal pomalu taženého vyzilíčka na červeném víně, tak je ochutnáme. A nebudeme přibarvovat. Skutečně vám řeknu, jak to chutná. To se rozpadá jako dort, opravdu. Sám. Myslíme dneska i na lidi, kteří mají nějaké zdravotní omezení, co se týká stravy, to znamená bezlepková strava nebo vegetariánská strava. Cesta, která má podle jízdního řádu trvat 6 hodin a 38 minut, plánovaný příjezd v 17:02, utíká jako voda i za pomoci zábavy v podobě her na mobilu či občasných radostí typu dobré suché červené víno. Dám si ještě večeři a už výjíždíme do cílové stanice. Sláva nazdar výletu, tak jsme dorazili do Krakova se zhruba půlhodinovým zpožděním, ale to bylo způsobeno opravami jak na českých, tak také na polských kolejích. Z krakovského hlavního nádraží jsme vyrazili přímo na náměstí za vánočními trhy. Tu atmosféru miluji, ale to jídlo mám daleko víc rád samozřejmě. Víte, čemu jsem neodolal? Toto jsou pravé polské pyrohy s volovinou, tedy s hovězím masem. Tak zkusíme? Výborný, ale pálí, strašně pálí. Krakov to nejsou jen vánoční trhy, je to především historická rezidence polských králů s velkým množstvím památek a proto je Krakov zaslouženě zapsán na seznam světového dědictví UNESCO. Prostě a jednoduše, pokud jste v Krakově ještě nebyli, pak jednoznačně doporučujeme.
Pora na dobranoc, bo už księży świeci, dzieci lubią myše a myše lubią děti. Ne, nezbláznil jsem se, jen jsem si vzpomněl na své dětství na českopolském pomezí v Krnově, kde jsme na polské televizi sledovali úžasnou pohádku Myš ušatek. A nám končí úžasný předvánoční pobyt tady v Krakově, protože za malou chvíli přijede noční přímé spojení do Prahy. Startujeme přesně ve 22 hodin a 41 minut. Spolupracujeme se společností VARS, která poskytuje servis v lůžkových vozech. V lehátkových vozech se můžou cestující setkat se servisem společnosti Jídelní lůžkové vozy. A v letní sezóně a o svátcích do Krakova jezdíme lůžkovým vozem Českých drah se servisem JLV. Já jsem se dostal do polského lůžka a tak jsem si ho řádně odzkoušel. Polský lůžkový vůz je vybaven obdobně jako ten český. V vodile najdete 3 lůžka, tady vlevo dole je umyvadlo s teplou a studenou vodou, šatní skříň, nahoře prostor pro zavazadla. Prostě a jednoduše podobá se českému lůžku téměř jako vejci. Nic, vyčistit zuby a spát. Pravda, s mými téměř 2 metry mám v každém lůžku trochu problém. Asi jsem neměl v dětství tak hodně papat, jak mi dokola opakovala máma. Dobré ráno lidi, vlak jede zcela na čas, takže se dáme dokupy, protože po 9 hodinách a 40 minutách, tedy v 8:21, v uvozovkách přistáváme. A nebudete mi věřit, odpočatý rovnou mířím do práce. Rychlý přehled událostí na železnici. Nové moderní lokomotivy Vectron nasadily České dráhy s novým grafikonem na mezistátní vlaky do Drážďan. Nejpozději od června 2018 pak budou vozit vlaky i do Berlína a Hamburku. Lokomotiva Vectron je velmi silná, rychlá, má 6,5 MW výkonu a umí jezdit po celé Evropě. Lokomotivy Vectron dostaly speciální polep v barvách Českých drah. Jsou na nich vyobrazeny města, kterými budou projíždět: Praha, Drážďany, Berlín a Hamburg. Díky nasazení těchto lokomotiv se už v roce 2018 zkrátí cestovní čas mezi Prahou a Berlínem na rekordní 4 hodiny. Pozůstali 8 obětí a 100 zraněných po fatálním železničním neštěstí ve Studénce z roku 2008, kdy přímo na koleje spadl most před jedoucí vlak, jsou zděšeni. Novojičínský soud totiž zprostil viny všech 10 obžalovaných z obecného ohrožení. Soudce rozsudek odůvodnil tím, že není přesně známo, proč most spadl a nebylo prokázáno, že by skutek spáchali právě obžalovaní. Státní zástupce, který navrhoval až 6leté tresty, se na místě proti rozsudku odvolal s tím, že bylo zajištěno dostatek důkazů. Případ tak bude řešit vrchní soud v Ostravě. Na začátku prosince se u plzeňského hlavního nádraží odehrála atraktivní zatěžkávací zkouška nového železničního mostu. Hlavní roli měla parní lokomotiva řady 475-1 s tendrem, té se přezdívá Šlechtična, které sekundovaly 2 drážní jeřáby plus vozík složený ze 2 podvozků. Parní lokomotivy se k zatěžkávacím zkouškám používají kvůli jejich vysoké hmotnosti, ale také pro jejich rozměr, kdy je váha rozložená rovnoměrně na jednotlivé nápravy. Most byl úspěšně testován na nápravový tlak přibližně 440 tun. A teď se podíváme na výherce USB ve tvaru lokomotiv za minulou soutěž. Přestože jsme reportáž o mikulášském parním vlaku za Nadílkou do Osoblahy začali až ďábelsky, věřte nám, že to byla akce, na kterou se nezapomíná. Navíc byla umocněna nádhernou sněhovou nadílkou, která na zdejší úzkokolejce, jejíž provoz byl zahájen v prosinci roku 1898, není právě běžnou záležitostí. Řekni, běž, čerte, běž! Výborně, to neslyším, tak pojedeme do pekla. Čerti a čertidla vařili povidla a malí čerti
tě stejně vidí. Zdárně jsme dorazili z Třemešné ve Slezsku do Osoblahy, kde na děti kromě čertů a andělů čekal také Mikuláš. Hodné děti dostaly voňavé balíčky a zlobivé uhlí. Tak to na světě prostě chodí. A stromečky v celé zemi, sladce voní Vánocemi. No tak odpuštěno všechno. Ať si chlapec všežravý, život pěkně oslaví. To je naše básnička. Tak já si tě vezmu do pekla. Čerti, je tady zájemce do pekla. Kde máte ty pytle? Tak na tuto akci jezdíme každoročně s dětmi. Velmi se nám to líbí a je to oživení tady tohoto regionu. Co se ti tady líbilo nejvíc? Čerti, že? Jak se kdo odnesli do pekla? Jak jsme jeli vlakem a ještě... A už nevím. To nadělování se mi líbilo nejvíc. To zpívání, jak jsme tady zpívali. No tak kvóty jsme naplnili, všechny děcka půjdou do pekla. Tak my jsme spokojení, za nás čerty určitě. Akce Mikulášským parním vlakem za Nadílkou do Osoblahy je pouze jedna z mnoha akcí, kterou pořádá obecně prospěšná společnost Slezské zemské dráhy, kterou tvoří 25 nadšenců od 15 do 75 let. Ročně vypraví na osoblažské úzkokolejce 30 až 35 vlaků. Několik nej k naší trati, tak určitě nejznámější je to, že trať má 102 oblouků na svých pouhých 20 kilometrech. Ono vzdušnou čarou z Třemešné do Osoblahy je to 13 kilometrů po trati 20. Tvrdí se, že je to proto, že za císaře pána se mohly stavět tratě pouze delší 20 kilometrů. To ovšem není pravda. Kousek tady za horama byla trať úzkokolejná, která měla jenom 11 kilometrů. Skutečnost je nejspíš tam, že trať se měla co nejvíc přimykat terénu, aby byla co nejlevnější. Proto tak klikatá a proto do dneška tak zajímavá. Největší zajímavostí je nejmenší oblouk na síti českých veřejných železnic, který je kousek za druhým kilometrem trati a má poloměr 75 metrů. Pokud vás zaujala pára v čele mikulášského vlaku, pak oprávněně. Byť drobnější stroj za celý provozní den si dá tunu uhlí a 8 kubíků vody. Je to lokomotiva rumunské výroby v městě Rešica v roce 1958. Je to lokomotiva, s kterou jsme vlastně zahájili celý ten turistický provoz tady na Osoblažce a vlastně dneska už je tomu 13 let. Ta mašina je ta slabší z té dvojice, kterou máme, ta silnější je malý štokr, taková krásná velká modrá lokomotiva, původem výroby Škoda Plzeň z roku 1949. Tolik naše návštěva promrzlé, ale nádherné osoblažské úzkokolejky. Máte-li raději teplo, pak si do kalendářů zapište datum 8. května 2018, kdy trať Třemešná ve Slezsku Osoblaha po zimním spánku opět procitne a vstoupí do 120. sezóny. Přinášíme prosincové drážní kalendárium. 14. prosince roku 1871 byl slavnostně zahájen provoz pražského nádraží císaře Františka Josefa, což je dnešní už přestavěná budova pražského hlavního nádraží. O vybudování nádraží bylo rozhodnuto roku 1866 podle návrhu Vojtěcha Ignáce Ullmana a Antonína Barvitia. 150 metrů dlouhá stavba se 2 věžemi, halou s kazetovým stropem, restaurací a 22 dveřmi vedoucími na nástupiště s mozaikovou dlažbou si vysloužila přezdívku Zámecké nádraží. Je 10. prosince 1898, kdy se těsně před 6 hodinou raní u první vyhybky na budějovickém zhlaví stanice Zámos, dnešní stanice Hluboká nad Vltavou Zámostí, sráží osobní a nákladní vlak. I když následky vypadají hrozivě, všichni přežili. 7 osob je zraněno těžce, 2 lehce. Za nehodu byl odsouzen strojvedoucí nákladního vlaku, jedoucího z Veselí, který měl ve stanici zastavit a vyčkat na příjezd osobního vlaku z Budějovic. Na spádu mokrých kolejí projel z hlaví stanice na budějovické straně a už nestačil sunout soupravu zpět. 1.
prosince to bylo přesně 10 let od vzniku společnosti ČD Cargo, která se zabývá nákladní dopravou. V roce 2007 byla na novou organizaci z mateřské společnosti České dráhy převedena 1/3 lokomotiv, všech 32 000 nákladních vozů, část dep kolejových vozidel a zhruba 13 000 tehdejších 55 000 zaměstnanců. Dnes má ČD Cargo kolem 7 000 zaměstnanců a s více než 900 lokomotivami a zhruba 1000 kontaktních míst patří mezi 5 největších železničních dopravců v Evropské unii. Přátelé, to bylo poslední drážní kalendárium v pořadu Pozor vlak. Příští rok chystáme novou rubriku, ale zatím si to necháme jako překvapení. Já jsem PJ a dneska si probereme sviny, která ničí pracovní životy, nutí lidi k sebevraždám a dělá z lidí paroháče. To všechno nestihnu, nemůžu být napůl neupravená. No a když jsem teď dostal jedničku z matiky, tak už vlastně nemusím přemýšlet nad matikou, ale můžu přemýšlet nad vším ostatním. Jak to, že ještě spíte? Běžte se vyčistit zuby, už vám navařino. Padejte. Že bychom to vyprskávali všichni do jedné nádoby a ten, co to podoje by to pak musel vypít. Ale my to vůbec jako neděláme a my takhle jakože vůbec tohle neslavíme a my tohle neposloucháme, ani na tohle nekoukáme. Máme novou kameru, takže tentokrát vidíte každý chloupek na mém obličeji, každýho beděra, všechno. Hola, vy monstra, vítám vás všechny u dalšího dílu. A to nebo... Kdo točí v dešti? Nikdo, protože jsou všichni z cukru. Jenom já jsem z pepře, chili a mateřských slz. Zdravím všechny a vítám vás u novýho videa. Pokud jste teď chvíli nechápali, pak jste milí naši asi staří. To byla 10 youtuberů, která jela v historicky prvním youtuberském vlaku, který vyrazil na svou pouť Praha, České Budějovice a zpátky na konci listopadu. Ve zkratce 5 vagónů, 5 hodin plných zábavy a 5 sekcí cool aktivit. Tak od téhle akce si slibuju, že to fakt bude úplně něco novýho, protože vlastně nic takového tady ještě nebylo a jsem na to zvědavý, hlavně na to pak takový to houpání, až tam budeme takhle mezi lidma, bude to pohodička. To je úplně totálně originální a ten nápad mi připadá strašně zajímavý a doufám, že se to podaří. Celkově já se na tohle akci strašně těšila, protože já ve vlaku trávím spoustu času a to hlavně teda studiem, protože jezdím pořád do školy vlakem a tentokrát teda můžu zažít ve vlaku i konečně nějakou tu zábavu. OK, zdravím všechny, čau, nazdar, krásné dobré odpoledne, dámy a pánové. Vítejte na palubě youtuberského vlaku, který pro vás vypravili České dráhy. Ty věří, že cestování je o zážitcích a že samotná cesta je cíl a proto nás čeká krásných několik hodin pohodové jízdy se skvělýma youtuberama. Takže se pohodlně usaďte a užívejte si dnešní den. Girl, you know I want your love. Your love has had me for somebody like you. I'm in love with your My jsme vnímáni jako takový ten zaprášený dinosaur 80. let, ale ono to není pravda, protože my máme mladí cestující, chceme nové zaměstnance do oborů nejenom železničářských, ale obory jako jsou IT, lidské zdroje, finance, nákup a podobně. A to, co tady vidíte, je spíš politika lidských zdrojů. To znamená, my chceme oslovit tu mládež, ale nejenom jako cestující a zaměstnance, ale vůbec jim porozumět, dostat se na tu vlnu, jak oni myslí, co sledují. Protože navíc, ona ta maska na rtech hodně dlouho schne a musíte mít otevřenou trochu pusu. Nás práci nepoznají. Nejvíc se nám líbil samozřejmě program, když jsme mohli ochutnávat. To bylo hodně dobrý. Mně se nejvíc líbil asi gaming. Celý to prostě bylo strašně super. Jak sami slyšíte, historicky první youtuberský vlak dopadl na 1 s hvězdičkou a dokonce se líbil i dětem se zvláštními zálibami. Toto je třeba Kluk Kůň. No tak jsem se narodil, no. Mimochodem, onu myšlenku youtuberského vlaku u šéfa Českých drah prý hodně podpořil jeho syn. Já ho používám jako poradce, se přiznám, protože nevím, kdo je kdo, nevím, co mám říkat, na co se mám ptát, takže dokonce jsme si domluvili nějakou částku za člověko hodinu, takže berte ho jako mého konzultanta. Ať už jste příznivci youtuberingu anebo odpůrci, jedno se musí uznat, že národní dopravce vstupuje do doposud neprobádaných vod a podobných akcí zaměřených na mladé lidi prý bude přibývat s cílem přesvědčit je, že cestování vlakem je moderní, že železnice má budoucnost a že dráha potřebuje mladé chytré mozky.
Kdo to zavinil? Tolik bolestných a neodbytných myšlenek se hrne člověku do hlavy při každé železniční nehodě. Jak se to mohlo stát? Kdo to zavinil? Záběry z odstraňování nehody někdy v 30. letech 20. století u německé říšské dráhy uvedli film Naše tvář, natočený Ústředním dopravním institutem kolem roku 1967. Film je věnován práci výpravčího a vlivu lidského činitele na železniční nehody. Nehodu zaviňuje nekázeň, lajdáctví, soustavné opomíjení těch nejzákladnějších principů, na kterých jsou postaveny návěstní a dopravní předpisy. Často ale slýchávám od spoluzaměstnanců všelijaké takové narážky, jakože za všecko můžeme my, ženy. Když prý na dráze byli jenom muži, tak tolik nehod nebylo. Zkrátka, všechna vina při všem se svaluje jen na nás. Pohled do minulosti nám říká, že se nehody vyskytly hned poté, kdy vůbec začal železniční provoz. V tomto oboru máme dokonce malý, nepravě slavný primát. Dne 7. července roku 1839 se na našem území stala jedna z prvních železničních nehod v Evropě. Následný vlak najel ve stanici Vranovice do vlaku, který vezl vzácné cestující do Vídně. Příčina? Tehdy nedostatečné zabezpečovací zařízení, neujasněné dopravní a návěstní předpisy. Dne 7. června 1839 byla slavnostně zahájena doprava na trati Břeclav-Brno severní dráhy císaře Ferdinanda. Na zpáteční cestě však lokomotiva Gigant, řízená Angličanem Williamem Walliem, narazila ve Vranovicích do druhého ze dvou stojících slavnostních vlaků. Oba vlaky se zdržely déle než stanovených 8 minut. Pravděpodobnou příčinou nehody bylo nedodržení stanovené rychlosti 15 km za hodinu strojvedoucím, což se mu však nepodařilo dokázat. Nehoda se okamžitě promítla do provozních předpisů, mimo jiné prodloužením intervalů mezi následnými vlaky na půl hodiny. Nehoda také ukázala nedostatky tehdejšího neintegrovaného záchranného systému, kde pro zraněné nebyl ve Vídni k dispozici ani dostatek nosítek. Ale ani později, kdy se sdělovací a zabezpečovací technika postupně rozvíjela a zdokonalovala, nebyla železniční doprava ušetřena těchto nežádoucích, smutných událostí. Uhersko, Zaječí, Podivín, Šakvice, Stéblová staly se pojmem, který dodnes vyvolává vážné zamyšlení. Příčina nehod. Nedbalost, neukázněnost v životosprávě, nepříznivé zásahy z okolí, opomenutí. Mají snad železniční nehody nějakého společného jmenovatele? Zjišťuje se například, že je velmi nápadný vzrůst počtu nehod v časných ranních hodinách, zpravidla tak mezi 4. až 6. hodinou. Tento časový úsek odpovídá normálnímu poklesu fyziologických funkcí organismu. Nebo jiný příklad. Statistiky ukazují, že nejméně nehod se vyskytuje v jarních měsících. V zásadě mají nehody dva společné jmenovatele. Selhání techniky a selhání člověka. U techniky to znamená například zavřené ložisko, ukroucený čep nápravy, lom kolejnice a podobně. Selhání člověka, to už je daleko složitější problém. Ale stává se, a to je dost překvapující, že nehodu zaviní i takový zaměstnanec, který má za sebou dlouhá léta vzorného, bezvadného výkonu v železniční dopravě. V jedné stanici se přihodil tento případ. Scéna je natáčena pravděpodobně v Rudné u Prahy. Motorový vozík na první koleji, rozumím.
Motorový vozík v Karlovicích, trať volná, Šebek. První stavědlo, druhé stavědlo, změna vjezdové koleje pro vlak 606. Vlak 606 na třetí kolej. Dopravní kanceláři si povšimněte kromě řídícího přístroje RANC obsluhovaného výpravčím, také dálnopisu RTF a také telegrafu. Ten již byl v té době zřejmě mimo provoz. Jednou písek. Modřany. Kromě drezíny Tatra VM52 vidíme na záběrech motorový vůz M262-0111, později řady 830. Vyrobila ho vagonka ve Studénce v roce 1958 a u Českých drah byl vytipován pro muzejní účely. Nakonec byl v roce 2012 sešrotován. Výpravčí určuje pro motorový vozík první kolej. Je to před příjezdem vlaku, který má pravidelnou vjezdovou kolej rovněž první. Druhá je obsazena pravidelně křižujícím nákladním vlakem. Čtvrtá, manipulační, je obsazena několika vozy přistavenými k nakládce. Třetí kolej je volná. Cestující očekávající příjezd osobního vlaku jsou trochu netrpěliví. Naléhavě se dožadují, aby byl zahájen prodej jízdenek. Výpravčí přijímá nabídnutý osobní vlak. Výpravčí zjišťuje volnost koleje. Na první pravidelné vjezdové koleji pro osobní vlak 606 vidí dosud motorový vozík. Rozhoduje se proto, že osobní vlak vezme mimořádně na třetí kolej. A právě tento okamžik je pro výpravčího rozhodující. V paměti si sice nese správné rozhodnutí o změně vjezdové koleje. Pamětná stopa v mozku je čerstvá, avšak své původní rozhodnutí neuskutečňuje hned na staničním přístroji. Podléhá nátlaku hlučících cestujících a dává přednost prodeji jízdenek. Akustické upozornění ze stavědla na blížící se vlak vrací výpravčího ke staničnímu přístroji, aby dokončil přerušený pracovní úkon. Avšak od zjištění volnosti vjezdové koleje uplynula určitá doba. Právě v této době při prodeji jízdenek se pamětná stopa postupně oslabovala až vyhasla. A tak se při stavění vlakové cesty uplatnil starý návyk, osobní vlak 606 na první kolej. Ne, železniční nehody opravdu nemusí být. A také nebudou, když si všichni železničáři osvojí základní vlastnosti členů Modré armády. Kázeň, svědomitost, pečlivost v práci. V ilustračních záběrech na konci filmu jste viděli motorovou jednotku Ganz řady M295-0, původně M495-0 z roku 1953. Problematice nehod se určitě nevěnujeme naposledy, jde o časté téma instruktážních filmů. Ale příště se podíváme na film Největší stavba v oboru dopravy. Zarážka je tentokrát trochu netradiční. S kamerou jsme zavítali do Tetčic u Brna, které se už tradičně staly dějištěm předvánočního setkání odborníků na železnici. A tak jsme se v závěru roku některých z nich zeptali, co přejí české železnici do roku 2018. Přeji české železnice, aby všechny segmenty měli potřebný počet finančních prostředků. Především přízeň zákazníků, přízeň politiků, a to jak celostátních, tak regionálních, protože zejména v osobní dopravě se to bez té jejich přízně neobejde. Aby se politická garnitura tak trošku zamyslela taky nad tím, jak se přistupuje k železnici jako takové, aby se podařilo zavést do provozu nové vysokorychlostní tratě. Aby se rozvíjelo ministerstvo dopravy i drážní úřad tak, aby nám pomáhali
a nikoliv, aby nám házeli klacky pod nohy. Aby jsme obecně přestali o tom, že českou železnici budeme podporovat, mluvit a aby jsme to opravdu začali dělat, aby jsme opravdu z těch silnic především ty náklady a ty pasažéry prostě dostali na ty koleje. Minimum mimořádností, minimum mimořádných událostí, minimum zpoždění a české železnici přeju, aby se rozvíjela tak, jak má, aby jsme si mnohdy našli svoje cesty, abychom využívali možnosti, jezdili skutečně rychle, protože je to o rychlosti přepravit lidi z bodu A do bodu B. No a jsme v závěru, pěkně nám to uletělo. Juro, máme otázku? Jasně, ptáme se na to, kolikáté výročí bude příští rok oslavovat úzkokolejka Třemešná ve Slezsku Osoblaha. Pokud víte, tak zasílejte správnou odpověď do 15. ledna, pozor, roku 2018 na uvedené adresy na obrazovce a... O co hrajeme? Hrajeme o 3 trika magazínu Pozor vlak a na závěr pro vás máme připraveno nádherné přání. Lucie? Ano, jedno milé přání pro vás. Hodně štěstí, neboť je krásné. Hodně zdraví, neboť je vzácné. Hodně lásky, neboť je jí málo. A všechno další, co by za to stálo. Mějte se krásně a železnici zdar. Pora na dobranoc, bo už kněži švěčí, děti lubí myše a myše lubí děti. Ne, nezbláznil jsem se, jen jsem si... Někdo je nervózní kolem Vánoc a Nového roku, někdo je v pohodě, ale my jsme si s Luckou vařili já kafe. A já svařáček, můj oblíbený. No a připravili jsme si pro vás 30 minut pohodového vysílání. Jedna reportáž vánoční, jedna zasněží... Do prčic? To nevadí. Do prčic. No a pokud víte správnou odpověď, tak ji zasílejte do 15. ledna 2018.